Drazí přátelé, teď si uděláme takovou krátkou meditaci a můžeme ji vnímat jako takový malý předkrm před větší meditací, kterou uděláme večer od 8 hodin, protože ta energie toho dnešního dne je výjimečná a velice nám to pomůže jak v té osobní práci na sobě, v osobních transformacích nejrůznějšího druhu, které potřebujeme absolvovat, uskutečnit, tak teda v té velké transformaci planetární. Takže se do toho dáme a já teda vás budu oslovovat v jednotném čísle, jestli se nebudete zlobit, jakoby trošku familiárně, budu říkat třeba uvolni se a tak dále, zavři oči, je to tak lepší. Funguje to tak lépe a já se teď napojím na nějaký zdroj, na tak, jak to vnímám, na jakýsi božský vysoký zdroj, můžeme to tak nazvat. A také během této meditace se na mě napojí další bytosti, bytosti, můžeme jim říkat, bytosti světla, bytosti lásky, bytosti, které jsou velice, velice silné, které mohu vnímat velmi dobře, jsou pro mě naprosto stejně skutečné jako kdokoliv z vás. A tyto bytosti také budou během této meditace s vámi pracovat. Ano? A o co půjde? Půjde o to, že během této meditace bude možné zbavit vás nejrůznějších problémů, zdrojů a kořenů různých problémů, ať jsou to choroby nebo jiné životní problémy, a bude možné také zvýšit silně vaši frekvenci, což způsobí to, že budete silní, budete mít silnou ochranu a mohou se rozvíjet různé vaše schopnosti, ať je to jasnovidnost, schopnost vědomě opouštět fyzické tělo, vnímat třeba své minulé životy a tak dále. Už jenom tou změnou vaší frekvence, tím zvýšením frekvence, tím pozvednutím vaší vibrace se to začne dít, tyto věci. Takže dáme se do toho. Můžete si pohodlně sednout do křesla nebo si lehnout, jak potřebujete. Nebo můžete jednoduše pohodlně sedět na židli. Úplně se prosím uvolni, zavři oči, úplně se uvolni a představ si teď, že tvé tělo je průhledné. Tělo je dech za dechem stále průhlednější. Představuj si, že tvé tělo je lehké a průhledné a také velice prostorné. Je to příjemný pocit mít prostorné, průhledné tělo. Prostorné, průhledné tělo. Prostorné a průhledné tělo. A soustřeď se teď prosím na střed své hrudi a vnímej, jak teď z mých dlaní vychází světlo, vychází z nich energie a to světlo proudí přímo do středu tvé hrudi. A nadechuj prosím to světlo. Nadechuj ho pomalu a zhluboka, pomalu a zhluboka. Nadechuj to světlo, nadechuj pomalu zhluboka. Vždycky, když nadechuješ, tak to světlo proudí velmi silně do středu tvé hrudi. Především, když nadechuješ, tak silně proudí do středu tvé hrudi. Velice silným proudem. Nadechuj to světlo a vždycky po nádechu chviličku zadržuj dech a zadržuj prosím to světlo uprostřed hrudi. Jakoby uprostřed hrudi vznikala taková světelná koule a na výdechu nech to světlo proudit ze středu hrudi do celého svého těla a vědomí. Během výdechu to světlo proudí dolů až do konečků prstů obou nohou, až do chodidel, proudí do obou paží až do konečků prstů obou rukou a proudí také do lebky a naplňuje celou lebku. Celý tvůj průhledný prostorný mozek a vstupuje hluboko do celého prostoru tvého vědomí. Nadechuj zhluboka a pomalu a na nádechu vždy v duchu, prosím, vyslovuj zvuk ho, pouze v duchu vyslovuj zvuk ho a na
výdechu v duchu vyslovuj zvuk ká a během výdechu nech tu energii proudit jako tisíce miliony zářících atomů světla do všech koutů svého těla. Tělo je prostorné a průhledné. Prostorné a průhledné. A nech tu energii vstupovat do všech orgánů, do všech tvých buněk a tkání, i do stěn těla, i do tvé průhledné kůže. A já budu postupně zesilovat ten proud energie, který vždy na nádechu vstupuje do středu tvé hrudi. Na každém dalším tvém nádechu bude ten proud jakoby o něco silnější než na předchozím tvém nádechu. Zpomal a prohlub svoje dechy, zpomal a prohlub svoje dechy. Odevzdávám ti teď obrovskou energii, ta energie do mě vstupuje. Napojuji se teď víc a víc na ten nejvyšší božský zdroj. Ta energie mnou jakoby protéká a proudí z mých dlaní přímo do středu tvé hrudi. Vysílám tu energii přímo do středu tvé hrudi. Děje se to teď, probíhá to teď. A vnímej, jak ta energie naplní s několika dalšími tvými dechy celé tvé tělo až po okraj. Ta energie se v tobě hromadí, akumuluje se v tobě, neodchází ven z tebe, sice prostoupí stěnami těla, naplní kůži, ale zůstává pouze v tobě, hromadí se v tobě. Je to světlo, je to takové zlatobílé světlo. Všimni si, kdy je ta energie žhavá, třpitivě zlatá, kdy je chladivá bílá, může se to měnit. Mohou se v ní objevovat i další barvy. Vníme, jak ta energie do tebe vstupuje, jsou to miliony, miliardy zářících světelných atomů. Každý ten atom světla v sobě nese velice silný energetický náboj. Náboj té nejléčivější energie, transformující energie. Nechám tu energii teď naplnit celé tvé tělo až po okraj. A ta energie teď v tobě vyhledává všechna místa, kde je třeba něco vyléčit nebo vyčistit. Ta energie doslova pozře, pohltí do sebe vše negativní, stráví to v sobě, jako by to v sobě spálila, bez zbytku. Může to také z tebe vytlačit ven skrze průhledné stěny tvého těla, a když to vytlačí ven z tebe, tak mimo tebe se to i hned rozpadá. Dýchej pomalu zhluboka, tvoje orgány jsou průhledné, kosti jsou průhledné, klouby jsou průhledné. Nech tu energii koncentrovat se v těch místech v tobě, kde je třeba něco vyčistit nebo vyléčit. Ta energie v tobě pracuje velice rychle, velice silně. Velice účinně v tobě teď pracuje. Nech tu energii během tvých dalších několika dechů zbavit tě zdrojů a kořenů všech tvých nemocí, všech životních problémů. Vnímej, jak ta energie do tebe proudí, proudí na nádechu do středu tvé hrudi. Po nádechu zadržuj dech. Chviličku vždycky zadržuj dech. Jakoby zadržuješ tu energii přitom uprostřed hrudi. Jakoby uprostřed hrudi zářila koule světla. A na výdechu nech z té koule světla proudit záplavu té energie do svého těla. Ta energie je vysoce inteligentní. Pochází z toho nejvyššího božského zdroje a ví přesně, co má v tobě vyčistit, co má strávit. A ta energie tě také ovšem nabíjí. Začíná tě silně nabíjet tou nejléčivější, doslova božskou silou. Ta energie tě nabíjí životadárnou silou. Začíná nabíjet především ty orgány, ty oblasti v tobě, které potřebují nejvíce pomoct, které jsou nejvíce oslabené, které potřebují nejvíce
nabít, naplnit životadárnou silou. A postupně tak to nabije celé tvé tělo. Takže budeš fungovat během dalších hodin, dní, týdnů, měsíců daleko lépe než doposud. Tvé tělo bude fungovat daleko lépe. Bude pružnější, odolnější vůči všem virozám, všem nemocem, jakéhokoliv druhu. Bude od sebe pružně lehce odrážet všechny nemoci, jejich nositele. Nech tu energii tě úplně naplnit, nech ji naplnit každý kout tvého těla i vědomí, nech ji vstupovat i hluboko do svého vědomí. Nech ji naplnit každý kout tvého vědomí a podvědomí spolu s pocitem nejsilnější slasti a blaha. Je to energie, která v sobě nese pocit slasti a blaha, pocit hlubokého klidu, božského klidu, nejhlubšího božského klidu. Nejsilnější, nejintenzivnější slasti a blaha. Může být chladivá, třpetivě bílá nebo žhavá, zlatá, může to být směs obojího. To se může snadno měnit, mohou se v ní objevovat i jiné barvy. Je to živá síla. Nech tu živou sílu naplnit všechna místa v tobě, která je třeba teď nabíjet energií, nabíjet životní silou. Tvé tělo bude fungovat díky této energii daleko lépe než doposud. Bude fungovat perfektně a skvěle ve všech ohledech, ve všech významech. Ale také tvé vědomí bude fungovat perfektně a skvěle. Možnosti tvého vědomí se prudce zvýší, rozšíří se svoboda tvého vědomí. Nadechuj zhluboka pomalu tu energii do středu své hrudi, pak chviličku vždy zadržuj dech, zadržuj tu energii uprostřed hrudi a na výdechu ji nech mocně proudit ze středu hrudi dovnitř, do vnitřního prostoru svého těla. Do vnitřního prostoru své bytosti i do svého vědomí. Vnímej, jak tě ta energie nabíjí, jak se koncentruje všude tam, kde je třeba, aby se co nejvíc koncentrovala. Tvůj život se teď mění prudce k lepšímu ve všech ohledech a ve všech významech. Děje se to teď, probíhá to teď. Tvoje vibrace se zvedá, zvedá se frekvence každé tvé buňky i stěn tvého těla, zvedá se frekvence celého tvého vědomí. Teď se zvedá tvoje frekvence, frekvence každé tvé buňky, každé tvé buněčné membrány, každého buněčného jádra, každé tvé molekuly DNA. Zvedá se frekvence celého tvého těla i stěn tvého těla a zvedá se teď silně frekvence celého tvého vědomí. Děje se to teď, probíhá to teď. Můžeš to snadno pocítit. Teď budu ze svých dlaní do tebe vypouštět daleko silnější energii. Ta energie, která teď bude vycházet z mých dlaní, z mých prstů, bude daleko silnější, několikanásobně silnější. Snadno to teď pocítíš. Budu teď do sebe přijímat ještě více energie a ta energie, která teď do tebe bude vstupovat, bude daleko silnější. Je to také energie ochrany. Tato energie dokáže rozšířit tvoje vědomí, dokáže v tobě jakoby zapnout tvoje jasnovidnost.
To se může projevit různým způsobem hned teď nebo během dalších hodin, dní, týdnů, měsíců. Může se to projevit tak, že spontánně uvidíš své minulé životy, teď nebo během dalších dní nebo nocí, ale vždy ve správnou chvíli, v pro tebe nejlepší možnou chvíli. Tak to je, tak to je. Nebo se to může projevit tak, že spontánně opustíš tělo v pro tebe nejlepší chvíli. Nebo se to může projevit tak, že budeš vnímat na dálku, nebo přijímat odpovědi na své otázky přímo z toho nejvyššího zdroje, nebo z pro tebe pozitivních kosmických zdrojů. Může se to projevit jakýmkoliv způsobem, ale vždy pro tebe tím nejpříznivějším způsobem v tu nejpříznivější chvíli. Ale ta energie, která teď do tebe vstupuje, nejen posiluje všechna tvá energetická centra, nejenže posiluje všechna tvá energetická centra, ale je to také ochranná energie. Teď do tebe necháme vstoupit ochrannou energii, velice silnou ochrannou energii. Všimni si toho, zda ta energie je chladivá, může být bílá, třpetivě bílá, nebo třeba modrobílá, nebo průzračně třpetivě smaragdově zelená, může se to měnit, může se to měnit. Ale může být i žhavá zlatá, může se to měnit. Může být i zcela průhledná. A vnímej, jak ta energie do tebe vstupuje. Je to energie, která bude silně rozšiřovat tvé vědomí. Můžeš dokonce cítit nebo vnímat, jak ta energie vstupuje do středu tvé lebky, do temene lebky, do oblasti třetího oka nad kořenem tvého nosu. Může silně vstupovat do středu tvého krku, ale může se také koncentrovat uprostřed tvého břicha, v oblasti pohlaví. Může se koncentrovat ve tvém solaru, může mocně posílit tvoji vůli. Koncentruje se přesně tam, kde je třeba, kde je to pro tebe nejlepší. Tak, aby se tvůj život co nejvíc, v co nejkratším čase změnil k lepšímu. A teď bude převládat ochranná energie. Vníme, jak do tebe vstupuje ta ochranná energie. Vstupuje do tebe teď v obrovské množství. Může být chladivá nebo i teplá nebo žhavá, může to být směs chladivých a teplých energií, může se to měnit. Vnímej tu energii, vnímej, jak do tebe vstupuje a necháme tu energii teď také prostoupit stěnami tvého těla. Takže kolem tebe vytvoří takový obal, asi do vzdálenosti 5 cm od povrchu tvého těla všemi směry. Ten obal se vytvoří i na ploše tvých chodidel, i na tvých dlaních, na tvých zádech, kolem lebky, kolem krku, kolem hrudního koše, na břiše, na bocích, na zádech, všude. Necháme tu energii prostoupit silně stěnami těla, ale ta energie z tebe neodchází, vytváří takový obal, takový ochranný obal, ale prostupuje také každým tvým orgánem, každou buňkou, je všude v tobě, je ve stěnách těla, prostupuje stěnami těla, vytváří kolem tebe obal, ten obal může jakoby pulzovat, může se mírně stahovat k tělu a zase rozpínat. Teď tebou prostupuje mocná ochranná energie. Mocná ochranná energie z toho nejvyššího božského zdroje. Tato energie chrání každý tvůj orgán, každou tvoji buňku. Odrazí od každé tvé buňky, od každého tvého orgánu, od každého tvého buněčného jádra vše negativní, pružně a lehce. Odrazí všechno negativní během dalších hodin, dní, týdnů a měsíců. Od tvého těla, od tvého vědomí a podvědomí. Odrazí od tebe každý pro tebe negativní vir nebo jiný patogen. Odrazí od tebe všechno negativní, všechny negativní vlivy. V
Vníme, jak tebou prostupuje skrz na skrz ta nejmocnější ochranná energie, prostupuje celým tvým tělem, celou tvojí bytostí, od temene lebky do chodidel, od chodidel do temene lebky, prostupuje tvými pažemi, od ramenou do konečku prstů, od konečku prstů do ramenou, prostupuje celou tvojí bytostí, celou tvojí bytostí, prostupuje i stěnami těla. Každým tvým orgánem teď prostupuje ta nejmocnější ochranná energie. Každý tvůj orgán je doslova zabalen do té nejmocnější ochranné energie a ta energie jím navíc prostupuje skrz naskrz. Tak to je, tak to je, tak to je. A nelze to od této chvíle už nijak a ničím změnit. Nijak a ničím změnit. Tak to je, tak to je, tak to je. Vnímají tu mocnou ochrannou energii v sobě, ve stěnách tvého těla. Vníme, jak kolem tebe jakoby vytváří takový pružný ochranný obal, široký asi 5 cm po celém povrchu tvého těla. Od této chvíle se nacházíš pod tou nejmocnější ochranou těch nejvyšších sil světla a lásky. Tak to je, tak to je, tak to je. Od této chvíle se nacházíš pod tou nejmocnější ochranou těch nejvyšších sil světla a lásky. Tak to je, tak to je, tak to je. Nelze to od této chvíle už nijak a ničím změnit. Tak to je, tak to je, tak to je. Soustředit se na ten pocit. A teď několikrát v duchu prosím zopakuji magická slova. Jsem mocná božská bytost. Na nádechu v duchu vyslovuji jsem mocná a na výdechu božská bytost. Od této chvíle se ti nesmírně daří ve tvém životě. Tvoje tělo funguje perfektně a skvěle. Ve všech ohledech, ve všech významech. Tvoje tělo funguje od této chvíle den za dnem stále lépe a lépe. Ve všech ohledech a ve všech významech. Tak to je, tak to je, tak to je. Od této chvíle se budou rozvíjet tvé vnitřní přirozené schopnosti tvého ducha pro tebe tím nejlepším možným způsobem, tím nejlepším možným způsobem. Od této chvíle se ti bude dařit ve tvém životě dech za dechem stále lépe a lépe ve všech ohledech a ve všech významech. Od této chvíle se ti bude dařit ve tvém životě den za dnem, měsíc za měsícem stále lépe a lépe ve všech ohledech a ve všech významech. Tak to je, tak to je, tak to je. A teď prosím se rozhýbej své tělo a otevři oči. Tak, výborně. Takže moc vám děkuji, vážení a drazí přátelé, za účast v této meditaci a věřím, že i to, že se uskutečnila současně, velice pomohlo nejen každému z nás, protože jsme vytvořili velice silné sdílené pole, tak to věci fungují, ale pomohlo to určitě i těm, kteří se neúčastnili této meditace, protože všichni jsme propojeni a jsem přesvědčený, že jsme tím přispěli k tomu, že se zvýšila frekvence celkově jaksi střední Evropy, této planety. Mějte se všichni moc krásně, přeji vám nádherný slunovrat a nádherný celý jaksi další rok až do dalšího slunovratu a vůbec vám přeji, ať se vám nesmírně daří ve vašich životech a hlavně ničeho se nebojte. Mějte se krásně a adios.